Oh, přišla za mnou ta Uvu. Aha, to jsou asi Češi. Hele, tady máš hnedka první pandu. Proč ty seš nahej? Ne, já nejsem nahej. Víš proč, podívej se za sebe. Teda za mě. Na můj prdel. Fuj. No však mám malý kraťásky, takže nejsem nahej. Hele, tady je druhá panda, co sedí. Má jako kýtu v ruce. Fat panda. Hustý. Kámo, ale ty pandy jsou hustý. To prostě jsou hustý, protože jsou hustý. To je kovboj, chápeš? Kovboj panda. Tady musí být někde kráva panda. Už ji vidím, už ji vidím. To je ona. Počkat, fakt? Jo. Já jsem ji normálně neviděl, jak jsi to mohl poznat jako. No, já jsem poznal, že nemá rohy žádný. No, ona má rohy, ale malý. No takový růžky jako. No, vystrukuje ty růžky. Počkej, to nemůžu proskočit, sakra, jaký bludiště. Musíš najít správný směr. Aha. A ten nějak najít nemůžu, jako. Trošku jsem se tady zblblej z toho. Počkej, co? Já našel corn pandu a to není basic, ale uncommon. Aha, ona je tady. Jo, aha, oni mi to ukazujou. Dík, holky. To je Pepanda, to je to. Pepi, ne Pepi. Jo, jo. Mám blue pandu. Tady za kamenem je další panda. Jo, ona je osamělá, lonely. A tady sedím s pandou. Je, chudák. Proč chudák? No ne, tahle panda, tak ta byla za kamenem. Lezu. Počkej, co? Jak to dám skočit? Aha, takhle. Co to? Počkej, já jsem našel něco tajného. A našel jsem rare pandu, tedy gangster panda. I'm a real gangster, you kids is pretended. Mě by zajímalo, k čemu je tato zlatá karta. Já jsem našel zlatý kupon. Já jsem, že ho otvíral ty čokolády a našel jsem zlatý kupon. Já udělal kuk und vidím das zlatý kupon. No nic, jdu tady okrást pandu, že jo to, pokladní. Je tady panda, co nakupuje. Mně se líbí policajní panda, ta je roztomilá. Policajní. Ano, policajní. A ještě ten donut, ty vole, dělá mi chutě. Dal bych si donut. Je, který sedí. Tamhle čínská panda. V tržnici, že jo, hej. 600 korun. Děkuju, 600 korun, panda. Tady je panda, co má červenou tu hlavu, ona je nasraná panda. Že jí spadla ta zmrzlina. A já s ní můžu mluvit. Ona chce, abych šel od ní pryč. Uklidni se, jo. Prej, že já se mám uklidnit. Jakže já se mám uklidnit, já jsem klidnej. A nahoře je nějaký drak panda. Já doufám, že jde tady jít do kanálu. Jde jít do kanálu, tady bude kanál, že jo. Kanální panda. Jo. Počkat, ona nejde sebrat, to musíš dělat nějaký quest asi. To je ninja, sakra panda. No jasný, to je želva ninja, nebo spíš panda ninja. No to je panda ninja, počkej, ne, já jsem odešel od něj. Dobrý, pomůžu ti, ale nevím, kde mám najít. Podle mě musíme najít další kanály. To je možný. Takže to budou bezdělci, že jo, panda. Nějaký houmle se tady bude mluvit. Ale ještě předtím, než budu hledat bezděláky, tak půjdu tady za tady tou pandu, co je na prolizovce. Happy panda. To je mini panda nějaká tady, čokoládová mňám. To je nejvíc cool tady tahle panda. Tak to je fakt cool. Hot dog. Hledej kanály. Na 100% bude v popelnici panda. Ale to není bezdělák panda, to je ninja panda. Druhá. Ale v popelnici bude panda, ty. Jo, takhle. Musí tu být, neříkej mi, že ne. Yes! Jsem v popelnici a je tady, je tady panda. Garbage panda. Jo, aha, ty můžeš skočit z mapy. Šel jsi k tomu, ke stánku, kde je ramen? Nešel ještě, já jsem teďka byl pro neon partu. Tak jsi šel pro nějakou partu. Neon partu. A tady není panda, nikdo neprodává ramen. Není, jenom ramen tam je. Poděl, sakra. Ty vám dělám poděl, nudně. Ty vole, tady je ta rybářská panda. Čau, brácho. A kde je ryba? Hele, to je gamer. No je tady gamer. Je to gamer panda. Já tomu nerozumím, teďka mám nějakou růžovou kartu prostě. Předtím jsem měl zlatou, že zlatý kupon a teďka mám růžovej. Ve vzduchu lítá neviditelná panda. A v dálce jsem zahlídl další pandu a vidím další pandu, tak kolik jich tady pand? Jo, 150. Hele, jako lidi, pokud budete vidět, k čemu je das zlatý kupon a k čemu je ten růžový kupon, tak mi dejte vědět do komentářů. Rád bych se dozvěděl, k čemu jsou ty kupony, jako jestli tady můžu jít pro slevu, k pokladní pandě, nebo já nevím, jako. Nebo pro rámen. Že ukážu kupon a dostanu rámen zdarma. No, extra nášup. Extra porci. Zádu je nějaká to ženská. Ne, vole, to je skejťák panda asi. Jo, ty vole, to dobře skejtí. Ty vole, to je skater girl. Tam je UFO panda. UFO porno! Vole, protože tam je talíř, co lítá. To jdu vyzvednout. Já mám pocit, že jsem našel něco special. Svítivá neon panda. Já to už mám. Cože? Mám možná to? Já vím možná, kam máš tržit kupon. Do zadku? Ne, ne, ne. Aha, nevíš kód? Nevím, 1, 2, 3, 4. Tak já ho zkusím. Tak 1, 2, 3, 4. Já nevím, kde to mám potvrdit jako, tak jenom delete anebo close. Myslím si, že to vyřeší strejda Google. Roblox find pandas kody. Ty vole, zapojil jsem mozek normálně, fakt nekecám. A promasíru si spánek. Tak, mám to, 2, 1, podle mě to bude, 3, 0, 7, 6, 9. Ha, já to věděl. Jo, jasný, ono ti to portne na nový svět. Tady musí být něco ve vodě. Aha, ono nejde jít do té vody. Opatrně, opatrně. Zasuň se, tak. Ne. Tady to bude peklo ještě. Doufám, že mi to dá nějakou, nevím, super pandu. Teď to zvládnu prostě. Teď se musím nějak rozběhnout a rozdýchat. Běžím, 3, 2, 1. Tak. Co tady? Dejte mi už pandu, prčic. Chci pandu, teď hned. Co to je? Jo, aha. Ono to zabíjí. Dávejte si bacha, laser zabíjí. Tohle nemůžu pokazit. Yes. Sakra, ale kde je panda nějaká? Tady nejsou žádný pandy. O, tady něco je. Wow. Co? Já nevím, kde jsem. Já sežral hvězdu. A tady jsou prostě nějaký pilíře. Já tomu nerozumím. A lidi, kdybyste věděli, co se tady má dělat, tak mi můžete rád vědět, jo. Já nevím, tady nedá se nic prostě klikat, jenom tady chodím potom. Takže jsem semka šel zbytečně, wow. Hele, když půjdeš doprava a rovně, ano. Tak pod tím dole je panda. Hnedka prostě mezi tím farmářským bámem a pandovým. Jo, vidím, jak tam visí za hlavu. No a seberý. Počkej, 3, 2, 1, op. Mami. Viděl jsem tě jako malýho mravence. Já taky tě vidím, jak tam cupitáš jako mravenec. Vole, však už jsem dám do tady. Jak pěší pro tu pandu. Pojď sem. O, já po ní vylez. Ty vole, až teď jsem si všiml, že má strašný výkul. Ta socha. Jako ale extrémní výkul. A mi připomíná to Ju a Hele. Ne, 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 co to melu, jaký Ju a Hele. Ty, Cookie. Ne, Cookie, jo, Cookie Monster. A našel jsem tráva pandu. Něco na tom bude, jak teď na to koukám. Na něj vypadávají oči z Julku. Ty vole, pojď sem, dělej. Běžím. Koukej, malý dveře. Je, to je pro bobra. Pro jakýho bobra? Aha, tak veverku. Je, ne, to je pro medvěda, tady je med. No to je medvědík půž, jo. Jo. Koukej. Je půh, panda. Půh. Ne jako půp, ale půh. No jasný. Tady je parkour. Hele, pojď za mnou, jestli chceš získat něco speciálního. Tady je panda na včele. Kde? Tady zpátky pojď k tomu, že jo. To vyskáky a tam je prostě včelka, na který je panda. A mě se nechce skákat, já jsem línej. A to je rychlý, tam jsi za sekundu. No, jestli to bude čekat rychlý. A ty už tady byl? Ty jsem to právě vzal před chvilkou. Jo, takže ty jsi šel prostě do úlu. Jo. Ty jsi tady normálně jako otravoval včelky. No, ona mě píchla do zadku. No, ale ty jsi otravoval včelky, chápeš, to se nedělá. Já vím, oni jsou pak agresivní. Ty nemáš píchat do úlu. Je, baráček. Koukám, že ty jsi docela sprinter. Já vím, já běhám rychle vždycky. Je, tak tady nějaký ten, že jo, zubáč. Je, taky dřevěnej. Já jdu pryč, jestli mě stihneš, tak mě stihneš a budeš mít special věc. Aha, ty běžíš docela jako sprinty. Já jsem ti v patách. Hladovej. Koukej na to. Vůuu, triangle. Nevím, jaký Může mi tam ta postava vyskočit? Ty. Dobrý. Můj pupek asi neskáče. Kamo, co to je? Já musím mít shift lock za play. Čest. Jikus. Tak roztomilá. A ještě k tomu rare prostě. Já mám strašně rád rainbow věci a když je ještě najdu a dostanu, tak jsem z toho úplně odvařený. Hele, Raidra. Jak vařený brambory. Co? Tady je nějaká plošina. Hustý. Ty vole, tam nějaký bojovník. Jo, ne, to má nějaký snímač. Jo, satelit. To je robot panda. Robot. No nic, já jdu do pyramidy, nebo na pyramidu. Tamhle nahoře je UFO. Já vím, tam jsem nedoskákal. je tady jako nic není, jo, a čekal, že dostanu prostě nějaký jackpot, když vylezu nahoru. Tady bude někde asi nějaký vchod, že jo, tajný, ale nevím kde. Tak ho otevři. Jo, já kliknu na tlačítko. Možná tady budeš potřebovat toho zlatý kupon. Na otevření pyramidy. O, jsem tady! Ty vole, já vidím dvě pandy. Já mám mumii pandu. Jo. Tak ne, mám písečnou pandu. Kámo, k čemu jsou ty čísla? Nejsou možná ty čísla to? K těm dveřím? Asi jo. Buď ke dveřím, anebo tam ještě poklop. Na kody. Oh, mám další. Mám tady splývala Sandstone Panda. To je u nohy toho výkulu. Jo, tu už mám. Čuk. Kdo je tady? Ona je nějaká nemocná panda. Potřebuji najít ještě 3 pandy aspoň. Ale tady jedna panda a druhá panda bude asi v uchu někde. V uchu? Jo. Proč si neuděláte prostě zkratku? Nesnáším tuhle moji animaci prostě. Můj pupek prostě nefunguje. No nic, jdu si pro plavčíka a ve vodě někdo je nebo není? Kámo, čubek si chilluje. Je ve vodě. Jdu chillovat s ní. Hele, holka. Nechtěla bys mě pozvat na drink? Water panda! Ty budeš sedět celou dobu? Jo, já čemu na plavčíka. Na lehátku. Ale ten plavčík je hodně svegr. Chci najít ještě nějakou jednu pandu. A podle mě tady bude farmář, že jo? Jo, bude hledat ženu. Nevím, jestli farmář hledá ženu. Jo, je tady vajíčková. Jasný. Rozklepl bych si to prostě ráno, že jo, na pánev. Tady je farmář. Čeká, běžím za farmářem. Čau, farmář Bozy, čau. Ty, to byl vietnamský, ale farmář Bozy. Jo. A tady je taky schovaná za krabicema. Bloky. A nahoře je jeho máma. Dobrý, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. A nezapomeňte zjistit, k čemu jsou ty tikety. Nebo ne tikety, ty karty prostě. Dík.